Desce. Rohlíček, mňáte. Ty mě kousneš? Mňátečku, dej rohlíček, dej. Dáš ten rohlík. Dáš mi ten rohlík. Ty smrad jochu jeden. Smrad levej, starej. Můj rohlíček. Nepustí. Nepustí, mám las. Představ si, tak ho držel, tak ten mě drží. Dáš jen to rohlík. Že ti zacpu tady nos. Pust ten rohlík. Pust ten rohlík. Nejenom to, co jsi chtěla a poznat moje dobrou mamu, protože jsem to mám to doma a nikdo to nebude asi jít. Jsem to chtěla jesť, aby to sníš, určitě máš ráda. Oni to nemají rádi, holky. Ne. No nechci. Jo. No jasně. No pojď. No hopi. Pojď sem, krmo. Pojď sem. No pojď sem. No co je to? Tak ty zase přijdeš, až budeš štít. Nic. Játe. No pojď sem. No pojď sem. Játečku. Kupačku. No co? Ticho! Teď přičám. Tak mám si, jo, to tak chtěla. A to teď tomu jsme rostl, protože jsem musel jít rozměnit do peny. Jestli co, co bych ti mohla vůbec vrátit. Jako ty si to už jako si vybrala, jo? No, já jsem...